Někdy prostě potřebujeme a mnemotechnické pomůcky, abychom si dobře zapamatovali věci, které se nám třeba pletou. No a tento týden mě můj student Marek naučil takovou skvělou, podle které si můžete zapamatovat, kolik vodíkových můstků je v nukleotidových bazích vlastně v DNA. No a v DNA máme tyto čtyři báze. Je to cytozin, guanin, adenin a tymin. Tyto čtyři. No a teďka oni se párují pouze v těchto dvojicích, to znamená cytozin s guaninem a adenin s tyminem. No a vy si pravděpodobně možná to víte a pamatujete si, ale chcete třeba i takovou vychytávku, jak se v tom už nikdy nesplést, třeba kdybyste ve stresu někdy prostě to napsali naopak. Takže jak si to zapamatovat? Mezi cytozinem a guaninem jsou vždycky tři vodíkové můstky. A mezi adeninem a tyminem, píšu to teda v těch linkách, ale jsou vždycky dvě. No a ta vychytávka zní takto. To znamená, buď to se budete pamatovat, že C je třetí v abecedě, to znamená ABC, a nebo druhý způsob, který mi připadá ještě lepší, je, že vlastně, když si napíšu abecedu C, D, E, F, G, tak máte tři písmena mezi písmeny C a G a proto mezi C a G budete vždycky psát tři vodíkové můstky, no a mezi adeninem a tyminem tedy budete navždy už psát jenom dvě.